jelikož situace na Blízkém východě se neustále vyvíjí a my jsme svědky toho, jak se okolnosti neustále mění a jak ta situace na tom Blízkém východě postupuje směrem k vyústění ve velké válce. Rozhodl jsem se, že ještě trochu více s vámi budu sdílet prorocké slovo ze Žalmu 83. V předešlých vyučováních a slovech jsem Žalm 83 nakousl a trochu jsem o něm mluvil, ale tentokrát se v tomto slově zaměříme na prorocké slovo z Žalmu 83. A pokud byste chtěli dát název tomuto slovu, tak jsem ho nazval Izrael a přicházející válka z Žalmu 83. Pojďte nyní se mnou do tohoto samotného Žalmu 83 a přečteme si ho od verše 1 do verše 19. Takže Žalm 83, verš 1. Zpívaný žalm Asafův. Bože, nezůstávej tiše, přeruš své mlčení. Bože, ze svého klidu probuď se. Pohleď, jak se tví nepřátelé bouří. Ti, kdo tě nenávidí, hlavy zvedají. Proti tvému lidu spřádají tajné plány, radí se proti tvým nejdražším. Pojďte, říkají, ten národ vyhladíme, aby se zapomnělo na jméno Izrael. Jednomyslně se spolu uradili, do smlouvy proti tobě vstoupili. Tábor Edomců spolu s Izmaelity, Hagrité spolu s Moábci, Gebal i Amon spolu s Amalékovci, Filištíni spolu s Týrskými. Dokonce Asiřané spolčili se s nimi, stali se posilou pro syny Lotovi. Proveď jim to, co provedl z Midianu, Siserovi a Jabínovi u potoka Kišonu. Rozprášení byli tenkrát u Endoru, na zemi leželi jako hnůj. Jejich velmoži, ať jsou jak Oreb a Zeb, všechna jejich knížata, jak Zebach a Kalmuna, kteří si mysleli, budeme pány nad božími příbytky. Bože můj, dej, ať jsou jako chmíří, ať jsou jak stéblo větrem zmítané. Jako když oheň vypaluje lesy, jako když plamen hory sežehne, tak to je stíhej svojí bouří, ať je vyděsí tvá vichřice. Jejich tvář naplň zahanbením, tvé jméno, Hospodine, aby hledali. Na věčné časy, ať se stydí a děsí. Samou hanbou, ať zmírají. Tak, aby poznali, že ty jediný, který máš jméno Hospodin, jsi nade vší zemí nejvyšší. Když se díváte na to, co se nyní v tento okamžik děje na Blízkém východě, tak je velmi jasné, že přichází velká válka. A my slyšíme o různých proiránských šíitských milicích, tak my slyšíme o tom, že ze všech stran, ze všech směrů přichází tito bojovníci, tyto milice, směrem k Izraeli, aby bojovali proti Izraeli. A dokonce vůdcové Íránu se nechali slyšet, že toto bude ta poslední válka, kterou vedou proti Izraeli. Takže to, čeho jsme svědky, to jsou ty přípravy na tuto válku. A zde Žalm 83, toto je proroctví, které mluví o válce. Je to válka Izraele s nepřáteli, kteří s Izraelem sdílí bezprostřední hranice. Vy můžete vidět za mnou na této mapě mapu Izraele a zároveň vidíte Egypt, Jordánsko, Sýrii, Libanon a vidíte tam i Irák a Saudskou Arábii a kus Iránu, vidíte Afghánistán. Takže Izrael je obklopen nepřátelskými muslimskými zeměmi a tyto země, ti vládcové těchto zemí, oni jsou ty země, o kterých je prorokováno v Žalmu 83. Všichni tito nepřátelé, o kterých zde mluvím, jsou v božím slově, v
tomto biblickém proroctví v Žalmu 83 velmi jasně zmíněni. Tento žalm je o válce, která se ještě nestala, a já věřím, že my jsme svědky toho, jak Izrael pomalu přichází do naplnění tohoto proroctví. Já věřím, že my vidíme právě teď v tomto čase pomalu naplňování proroctví z žalmu 83. Tento žalm je napsaný Asafem, který byl velmi blízký přítel krále Davida. Asaf byl někdo, kdo vedl chválu, ale zároveň byl prorokem. Tudíž je důležité říci, že toto je skutečně prorocký žalm napsaný skutečným prorokem Božím. Asaf byl prorok Boží, povolaný Bohem samotným. Boží ruka spočívala na Asafovi. A David si toho byl plně vědomý a David respektoval Asafovo prorockou službu. Tento žalm je psaný v době, kdy Židé byli velmi pevně usazeni ve své zemi. Víte, historie židovského národa jde tisíce let zpět. Nyní vidíme různé spochybňovače, kteří říkají, že izraelský národ nepatří do toho území, ale my víme z Bible, z Božího slova, že izraelský národ, židovský národ velmi jasně patří do tohoto území. Takže v tomto žalmu Izraelci jsou pevně usazeni v tomto území. Izrael měl v tomto čase velmi silného krále, krále bojovníka, dobyvatele, krále Davida. A vše bylo připraveno na stavbu chrámu. Bůh ukázal Davidovi, že jeho syn Šalamoun postaví chrám, místo přebývání Boží přítomnosti na zemi. Můžeme číst v první knize letopisů, 18. kapitole, od verše 1 do verše 17, o Davidovo vítězstvích. Takže první letopisů 18.1. Po nějaké době David udeřil na Filištíny. A Filištíni to byl národ, který sídlil v místě, kde dnes je Gaza. Takže David udeřil na Filištíny a porazil je. A tak dobyl Gat s jeho vesnicemi z rukou Filištínů. Porazil také Moábce a ti se stali Davidovými poddanými a odváděli povinné dávky. Takže on si podmaňoval ty okolní národy. A je důležité, abych zde zmínil, že Izrael má ve své historii právě to, že si oni dokážou podmaňovat ty okolní národy. David také u Chamátu porazil Hadad Ezera, krále Coby, když vytáhl, aby upevnil svou moc u řeky Eufrat. David vzal do zajetí 1000 jeho vozů, 7000 jezdců a 20 000 pěšáků. Všechno jeho spřežení ochromil, jen 100 si ponechal. Aramejci z Damašku přitáhli Hadad Ezerovi králi Coby na pomoc, ale David z nich pobil 22 000 mužů. Potom umístil do aramejského Damašku svoji posádku. Představte si, posádka Izraelců, posádka izraelské armády v Damašku. To je něco, že, přátelé, ale historie o tom jasně mluví, že to se již stalo. Aramejci se stali Davidovými poddanými a odváděli povinné dávky. Hospodin dával Davidovi vítězství, kamkoliv se obrátil. Bůh dával Davidovi vítězství a Bůh dává vítězství izraelské armádě. Bůh je ten, kdo stojí za armádou Izraelců. David vzal také zlaté štíty, které nosila Hadad Ezerova stráž, a dopravil je do Jeruzaléma. Z Hadad Ezerových měst Tebacha Kun pobral David velké množství bronzu. Z toho pak Šalamun vyrobil bronzové moře, sloupy a bronzové nádobí. Když se Tou, král Chamátu, dozvěděl, že David porazil celé vojsko Hadad Ezera, krále Coby, vyslal ke králi Davidovi svého syna Hadorama s pozdravem a blahopřáním k jeho vítězství nad Hadad Ezerem. Předtím totiž Hadad Ezer a Tou spolu válčili.
Hadoram s sebou přinesl zlaté, stříbrné a bronzové předměty a král David je zasvětil Hospodinu stejně jako stříbro a zlato, které ukořistil všem ostatním národům. A ty národy, které si David nějakým způsobem podmanil, se kterými bojoval a nad kterými zvítězil, tak to byli Edomci, ti reprezentují dnešní Jordánsko, Moábci, to je další část Jordánska, Amonci ze Sýrie, Filištíni, to je dnešní Gaza, a Amalekovci. Verš 12. Abišaj, syn Ceruji, porazil 18 000 Edomců v Solném údolí. Umístil v Edomu posádky a všichni Edomci se stali Davidovými poddanými. Edom reprezentuje Jordánsko a zde je řečeno, že všichni Edomci se stali poddanými izraelského krále. Toto je historie, kterou nám zde Boží slovo velmi jasně ukazuje. Toto je Boží povolání nad Izraelem a toto Boží povolání skrze smlouvy, které jsou věčné, ty smlouvy, které Bůh uzavřel s Izraelem, pořád platí nad Izraelem. Takže zde my čteme, že Bůh dával Davidovi vítězství, kamkoliv se obrátil. David královal nad celým Izraelem a zjednával právo a spravedlnost všemu svému lidu. On zjednával právo a spravedlnost. Víte, právo a spravedlnost, to jsou dvě velmi důležité věci, protože dnes, kamkoliv se podíváme ve světě, my nevidíme právo, my nevidíme spravedlnost. My vidíme, jak právní systém je zneužitý. My vidíme, jak ta korupce, ta prohnilost toho lidského hříchu, jak prosákla v každé jednotlivé zemi tím právním systémem. A mnozí lidé říkají, my již nežijeme v právním státě. Ale zde my vidíme, že David, protože to byl zbožný král, on zjednával svému lidu právo a spravedlnost. On byl spravedlivý král. Joab, syn Ceruji, byl velitelem vojska, Jošafat, syn Achiludův, byl kancléřem, Sádok, syn Achitubův a Achimelech, syn Abiatrův, byli kněžími. Šavša byl písařem a Benajáš, syn Jojadův, velel gardě Kréťanů a Pléťanů. Davidovi synové byli královými nejbližšími pobočníky. Takže zde my čteme o králi Davidovi. A král David, jak jsme si řekli, on byl velmi blízký přítel toho proroka Asafa. A my, když čteme žalm 83, který byl napsaný Asafem, tak zde my vidíme, že Asaf mluví o těch národech prorocky, o kterých jsme četli zde v první letopisu, že si David podmanil. Tak to je velmi důležité spojení. Já bych chtěl, abyste viděli tyto detaily v Božím slově, abyste si je dokázali propojit ty různé úseky, ty různé pasáže z Božího slova do toho jednoho prorockého obrazu, do toho celku. Bůh Asafovi prorocky ukazuje, že jednoho dne ty národy, o kterých jsme si četli, ty národy obklopující moderní Izrael, stvoří konfederaci, chcete-li koalici, která se jednoho dne spojí proti Izraeli. A já tady řeknu jednu věc. My jsme nyní svědky toho, jak se nám taková konfederace, nebo chcete-li koalice, spojila proti Izraeli. My tady vidíme propojení teroristických organizací, jako je Hamas, Hizbalah, Islámský džihad, a ty jsou propojené s proiránskými šíitskými milicemi. Vidíme zde propojení s teroristy z Jordánska, ze Sýrie, z Egypta, i z Libanonu, takže všichni tito jsou propojení. A o nich právě mluví žalm 83. Víte, já tady velmi směle prohlašuji, že Asaf nebyl pouze někdo, kdo zpíval Bohu, ale kdo byl zároveň Boží prorok. Boží slovo o něm jasně mluví jako o prorokovi, nebo jako o vidoucím, chcete-li, kterému Bůh zjevoval své věci, kterému Bůh zjevoval budoucnost, ty budoucí věci v těch budoucích časech. Víte, Bůh zná naši budoucnost. Bůh vidí do budoucnosti. A jestli vy chcete znát budoucnost světa, potřebujete znát Boží slovo, potřebujete chodit s Bohem, potřebujete naslouchat Bohu. Víte, všude kolem nás lidé jsou ve zmatku a v chaosu. A lidé se upínají na světské politiky, ale víte co, ti neví vůbec nic.
Ti jsou duchovně slepí. Oni sami tápají. Oni sami se ptají, kam to vše směřuje, co se vlastně děje. Ale Boží slovo nám velmi jasně ukazuje, co se bude dít. Bůh nám prorocky promlouvá. Bůh nám zjevuje budoucnost. A toto není nějaké arrogantní prohlášení. To je prostě fakt. To je prostě realita. A je úplně jedno, jestli se to někomu líbí nebo ne. Víte, my se nebudeme nikomu omlouvat za Boží slovo. Pokud se někdo urazí nad Božím slovem, to je jeho problém. Pokud vás uráží Boží slovo, pokud vám přijde směšné to, co zde kážu, to, co zde mluvím, tak máte problém s Božím slovem, máte problém se samotným Bohem, máte problém s Bohem Bible, nemáte problém se mnou. Já jsem pouhý pošťák, já jsem pouze někdo, kdo doručuje zprávu. Máte problém s Bohem? Takže Asaf mluví o národech, které se v koalici spojí proti Izraeli. Proč? Protože on byl Boží prorok. A my vidíme v druhé knize letopisů, v 29. kapitole ve verši 30. Ezechiáš a jeho hodnostáři uložili levitům, ať oslavují Hospodina písněmi Davida a vidoucího Asafa. Vidoucího Asafa. Oslavovali ho s velkou radostí, padali na kolena a klanili se mu. Takže zde je velmi jasně řečeno, že Asaf byl Boží prorok. On viděl, Bůh mu zjevoval ty věci do budoucnosti, jak jsme si již řekli. Ještě se podívejme na první letopisu 25, verš 2. Z Asafových synů Zakur, Josef, Netaniáš a Asarela, synové Asafovi, pod vedením Asafa, který prorokoval na králův pokyn. Tak zde to máte velmi jasně řečeno, že Asaf prorokoval. A proto zde velmi směle prohlašuji, že Žalm 83 je prorocké vidění Asafa o dnešním čase. Přátelé, to se děje právě teď. My jsme svědky toho, jak jsme vstoupili do začátku naplňování prorockého slova z Žalmu 83. Ustanovili jsme si, že Asaf byl prorok, stejně jako prorok Jeremiáš, Izajáš, Ezechiel a mnozí jiní proroci. Asaf napsal 12 žalmů, napsal žalm 50, 73 a již zmiňovaný žalm 83. Nejvíce prorocký z těch všech žalmů, které Asaf napsal, je právě žalm 83. Žalm 83 je prorocké slovo pro tento čas, ve kterém žijeme. Chcete znát prorocké slovo pro tento čas? Přátelé, Žalm 83 je přesně takovým slovem. Je to slovo pro tento poslední čas, ve kterém se nacházíme. Asaf prorokoval o tom, že národy, které jsou sousedící s Izraelem, se budou snažit v posledních časech Izrael zničit. A tyto národy dnes existují a jsou velmi aktivní na světové scéně a jsou velmi aktivní ve své nenávisti vůči Izraeli. Když se podíváme na verš 2 v tom žalmu 83, my zde vidíme, že Asaf volá k Bohu a žádá ho a říká doslova: Bože, nezůstávej tiše. Přeruš své mlčení, Bože. Ze svého klidu probuď se. On říká Bohu: Bože, musíš se do toho zapojit. Bože, musíš něco udělat. Takže Asafovi je prorocky zjeveno to, co se bude dít v posledním čase. Asaf vidí to, jak nepřátelé Izraele přichází, aby Izrael zničili, a on volá k Bohu a říká Bohu: Bože, musíš něco udělat. Nemlč. A Bůh samozřejmě přijde na scénu a postará se o svůj lid. Bůh vždycky přichází na scénu ve svůj daný čas. Bůh nadpřirozeně ochrání svůj lid a dá mu sílu. Žalm 83, verše 3 až 4. Pohleď, jak se tví nepřátelé bouří. Nepřátelé se bouří. My vidíme demonstrace všude po tom Blízkém východě, v každé té arabské muslimské zemi. Obrovské davy demonstrantů pálí izraelské vlajky a
svými pěstmi vyhrožují židovskému národu a říkají od Jordánu až ke Středozemnímu moři, my vás vyvraždíme, my vás vyhladíme. Takže oni se bouří, ti nepřátelé. Ti, kdo tě nenávidí, hlavy zvedají, proti tvému lidu spřádají tajné plány. Takže my zde máme tajné plány na zničení Božího lidu. Radí se proti tvým nejdražším. Pojďte, říkají, ten národ vyhladíme, aby se zapomnělo na jméno Izrael. A o to jim jde. Oni chtějí vyhladit Izraelce. My jsme byli nyní svědky toho, když jsme viděli, jak Hamas a jejich teroristé vylezli z Gazy. Čeho se dopustili? To byl masakr. Oni vyvražďovali ženy a děti, celé rodiny. Takže oni chtějí vyhladit izraelský národ. O to jim jde. Jim nejde o nějaké národní zájmy, nejde jim o nějaké vlastenecké zájmy. Toto je duchovní válka, toto je duchovní bitva. Jim jde o vyhlazení Božího lidu. A pak to tady pokračuje, aby se zapomnělo na jméno Izrael. Víte, Satan nenávidí Izrael, protože Bůh poslal skrze Izrael Mesiáše. Mesiáš přišel, Pán Ježíš Kristus, do Izraele a Pán Ježíš znovu přijde do Izraele, do Jeruzaléma, a proto nepřítel nenávidí Boží lid Izrael. A proto chce vymazat jeho jméno z historie, z dějin. A tito lidé, oni ani neví, co se děje za jejich zády. Oni ani neví, že ty duchovní síly, které ovládají, že to jsou satanské síly, že zatím stojí sám Lucifer, sám padlý anděl, ďábel, který chce vymazat to jméno Izrael z dějin lidstva. Verš 6, Žalm 83. Jednomyslně se spolu uradili, do smlouvy proti tobě vstoupili. Takže oni jsou jednomyslní. Oni jsou jedno. Pojďte, pojďme společně a zaútočíme na Izrael, vyhladíme izraelský národ a vymažeme jejich jméno z dějin. Tím lidem, proti kterému spřádají plány, je právě lid Izraele. A touha nepřátel Izraele je taková, že oni chtějí vyhladit celý izraelský národ. Jejich touha je genocida izraelského národa. O nic víc zde nejde. Tito zlí lidé a tyto zlé národy vytvořili proti Izraeli koalici, chcete-li konfederaci, a společně pracují na zničení Izraele. Jejich jediná ideologie je nenávist vůči Izraeli a proto chtějí Izrael totálně vyhladit. Tyto zlé touhy jim, jak jsem již řekl, vložil do srdce Satan, ten odvěký nepřítel Boží. Oni chtějí vymazat Izrael z map. Chtějí ho vymazat z dějin. Jejich touha je to, aby se na jméno Izrael úplně zapomnělo. Aby již jméno Izrael nebylo nikdy zmíněno. Tito lidé ani sami pořádně nerozumí tomu, proč mají vůči Izraeli takovou nenávist. Nerozumí tomu, že oni sami jsou pouze nástroji v rukou Satana. Oni jsou pouze figurky na šachovnici. To Satan vše řídí v pozadí duchovního světa. A víte, jen znovu zrození a duchovně vidící, nebo chcete-li vidoucí, tak jako byl Asaf vidoucí, jen znovuzrození lidé a duchovně vidoucí lidé naplnění duchem Božím, jen ti, kteří pevně stojí na základě Bible, na základě Božího slova, jen takoví lidé jsou opravdu schopni tomuto všemu v plnosti rozumět. Ti ostatní budou svedeni, budou podvedeni. A ta přívalová vlna nenávisti vůči Božímu lidu je smete. Takže zde v Žalmu 83 je seznam zemí, které jsou v neustálém nepřátelství vůči Izraeli. Oni nejdříve na Izrael zaútočili v roce 1948, znovu na Izrael zaútočili v roce 1967 a v roce 1973. Tímto, ale toto proroctví nedošlo k plnému naplnění těmito válkami. Já věřím, že proroctví z Žalmu 83 ještě pořád čeká na své plné naplnění. Tyto národy
o kterých se zde mluví, přijdou znovu v jedné rozhodující válce s úmyslem totálního vyvraždění židovského národa. Ano, jak jsme si již řekli, oni chtějí nejen vymazat Izrael z mapy světa, ale oni se také chtějí zmocnit bohatství Izraele. Víte, Izrael je moderní, bohatá země, která má ve svých rukou také velké množství nerostného bohatství. A toto je jejich motiv, touha po ukořistění tohoto bohatství, které Izrael za své existence dokázal nashromáždit a získat. Podívejme se nyní na tyto starověké národy té konfederace z Žalmu 83. A těmito národy jsou Edomci, což jsou dnešní Palestinci, Izmaelité, což jsou dnešní Saudové, Hagrité, kteří reprezentují dnešní Egypt, Moábci, což reprezentuje střední Jordánsko, Gebalci, což reprezentuje Libanon, Amonci reprezentují severní Jordánsko, Amalékovci reprezentují také Jordánsko a Filištíni reprezentují Gazu, kde operuje Hamas. Týrští reprezentují Libanon, kde operuje Hizbalah. A Syřané jsou dnešní Syřané a Midianci. Takže zde máme zmíněné všechny tyto národy. Podívejme se na verš 7 Žalmu 83. A zde je napsáno: tábor Edomců spolu s Izmaelity, Hagrité spolu s Moabci. Všimněte si, že ti první, kteří jsou zde zmíněni v této konfederaci těchto národů, jsou právě Edomci. Zde je řečeno velmi jasně tábor Edomců. Víte, první zmínění jsou vždycky ti, kteří jsou vůdci. Takže tento národ, oni jsou vůdci celé této konfederace. Můžeme říct, že oni jsou ti, kdo vedou tuto konfederaci do války proti Izraeli. A my vidíme, že se o nich mluví jako o národu, který žije ve stanech, který je v táboře. A to může buď symbolizovat vojenský tábor, anebo chcete-li, může to také být utečenecký tábor. A právě Palestinci žijí v Jordánsku a v Libanonu v utečeneckých táborech. A Edomci jsou etnicky dnešní Palestinci. Takže zde v tomto proroctví je nám velmi jasně řečeno, že Palestinci budou ti, kteří povedou tuto konfederaci z Žalmu 83 ve válce proti Izraeli. Musím zde ale říct, že ne všichni Palestinci jsou etnicky z Edomitů, ale většina z nich je. Oni pochází etnicky z Edomitů. My víme, že Palestinci se stali utečenci od roku 1948, kdy byl vytvořen stát Izrael. Od té doby chtějí založit svůj vlastní palestinský stát, chtějí založit další arabský stát, chtějí si pro sebe, chcete-li získat své vlastní bohatství. A celý svět se v tomto Palestincům snaží pomoci. Celý svět se snaží jim pomoci v tom, aby si založili svůj vlastní stát. A my známe toto řešení jako řešení dvou států. Určitě jste o tom již slyšeli. Mezinárodní komunita národů se dokonce snaží již od roku 1967 hnát Izrael k mezinárodnímu soudnímu tribunálu. Izrael je obviněn z toho, že okupuje podle mezinárodního zákonu nezákonně území, které by měl mít palestinský stát. Pokud mi nyní dovolíte trochu spekulovat o možném scénáři, chtěl bych zde načrtnout to, čemu věřím, jsou přicházející prorocké události. Domnívám se, že Izrael zaútočí na Irán a bude se snažit zničit iránský atomový a raketový program. Zároveň věřím, že se Izrael bude snažit co nejvíce zničit iránskou vojenskou sílu, rozmístěnou po celém Blízkém východu. My jsme již mluvili o těch proiránských milicích, které směřují směrem k Izraeli. Tento útok na Irán
samozřejmě způsobí obrovské zemětřesení na celém Blízkém východě a v celém světě. Víte, Irán má své proxy armády, které bezprostředně obklopují Izrael. My jsme slyšeli o zmíněném Hamasu a Hizbaláhu. Víte, že Hizbalách má v Libanonu více jak 150 tisíc raket namířených na Izrael? Hamas v Gaze je zase schopen vystřelit na Izrael až 1000 raket denně. Sýrie a její vládci, kteří již více jak 300krát použili v občanské válce chemické zbraně, se pravděpodobně nebudou štítit v tom, aby použili chemické zbraně i proti Izraeli. A oni se pravděpodobně budou snažit vystřelit proti Izraeli nějaké ty rakety s chemickými hlavicemi. V Jemenu zase Hutiové tvrdí, že jsou schopni zasáhnout Izrael svými raketami a před pár dny jsme byli svědky toho, jak opravdu vystřelili z Jemenu balistické rakety směrem proti Izraeli, ale tyto rakety byly sestřeleny. V Iráku jsou pozuby ozbrojené šíitské proiránské milice, které jsou připravené zaútočit na Izrael. A znovu jsme viděli, že v posledních pár dnech 10 000 bojovníků těchto šíitských proiránských milic směřují právě s autobusy směrem k Izraeli, k izraelským hranicím. Oni chtějí zaútočit na Izrael. Samotný útok na Irán je také prorocká událost, která je součástí biblických proroctví pro poslední časy. Ezechiel 38:5 mluví, když mluvíme o válce s Ezechielem 38 a 39, o Peršanech, což jsou dnešní Iránci, že oni přijdou v koalici s Tureckem a Ruskem proti Izraeli. Persie se stala v roce 1935 Iránem. Takže dnešní Irán v minulosti se jmenoval Persie. Jeremiáš 49, budeme si číst od verše 34 do verše 39. A toto je, já věřím, proroctví o Elamu. Je to, věřím, proroctví o izraelském útoku na Irán, které přijde, já věřím, již velmi brzy. Takže Jeremiáš 49:34. Slovo Hospodinovo, které na počátku vlády judského krále Sitkiáše dostal prorok Jeremiáš o Elamu. Tak praví Hospodin zástupů. Hle, lámu luk Elamu. Všimněte si, zde je řečeno lámu luk Elamu. Já zničím tu moc, že by se zde mluvilo o raketách, které jsou připravené v této části Iránu proti Izraeli. Já věřím, že ano. Já lámu luk Elamu, jeho hlavní sílu. Víte, Irán se vojensky opírá především o sílu svých raket. Takže zde je řečeno, že Bůh zničí tuto sílu. Přivedu na Elam 4 vichry ze 4 nebeských stran a těmi vichry ho všude rozmetám, takže nezbude ani jeden národ, kam elamští utečenci nepřijdou. Vytěsím Elam před jeho nepřáteli, před těmi, kdo pasou po jejich životě. Uvedu na ně neštěstí. Uvedu na ně neštěstí. Svůj planoucí hněv, praví Hospodin, vyleje je svůj hněv na tuto oblast. Pošlu za nimi meč, abych je vyhladil. Ustanovím svůj trůn nad Elamem, abych odtud hubil krále i velmože. Takže Bůh půjde po vůdcích Iránu a bude je soudit. Zde je řečeno, abych odtud hubil krále i velmože, praví Hospodin. V posledních dnech ale osud Elamu změním, praví Hospodin. Verš 39. Takže zde je jasně řečeno v Jeremiáši 49, verši 39, že Bůh v posledních dnech, v posledních časech změní ten osud Elamu. Víte, existuje studie v Perském zálivu, kdyby vybouchly atomové elektrárny, kdyby ten iránský atomový program zažil výbuch, tak to zamoření by zasáhlo od 40 do 100% obyvatel toho Perského zálivu. Takže země jako Kuwait, Saudská Arábie, Spojené arabské emiráty, část Iráku, by byly zamořené.
tímto výbuchem těch atomových elektráren v té oblasti Íránu. A já se domnívám, že toto velmi jasně vypadá jako proroctví o atomové válce mezi Íránem a Izraelem. A věřím, že to je o zničení iránského atomového programu, o který Írán aktivně usiluje. Víte, já věřím tomu, že poté, co Izrael zaútočí na Írán, dojde k totální válce, ve které půjde Izraeli o přežití. Rakety budou létat ze strany na stranu. A já si zde dovolím říct, že obloha bude posetá tolika raketami, že to snad ani svět ještě nikdy předtím neviděl. A ta obloha toho Blízkého východu bude plná raket a střel všeho druhu. Věděli jste to, že Írán nedávno oznámil, že má hypersonické rakety, které jsou schopné zasáhnout Izrael ve 400 sekundách? Víte, proč je zajímavé, že právě Iránci si zvolili to, aby řekli, že tyto rakety mohou zasáhnout Izrael ve 400 sekundách? Protože 400 sekund je 6,66 minuty. To je zajímavé, že? Že iránské hypersonické rakety můžou zasáhnout Izrael za 6,66 minuty. A víte co? Toto je takový arzenál raket, který nemůže zastavit ani železná kopule, Iron Dome, jak se říká, Izraele. Ta ochrana protiletecká, kterou Izrael nyní má, nebude schopna zastavit takové množství raket, takovou sílu raket. Víte, ta izraelská protivzdušná obrana je velmi moderní, ale ve finále nebude schopna čelit takovému dešti raket ze všech směrů. Rakety budou přicházet ze všech stran. Pod takovým obrovským raketovým útokem dnes bude Izraeli nic jiného, než zaútočit s atomovými zbraněmi, kterými zničí celá velká města přes noc. A jedno takové velké město bude zničeno. Toto bude také naplnění jiného biblického proroctví. Proroctví z Izajáše 17. kapitoly. A my zde čteme v Izajáši 17 od verše 1 do verše 3. Ortel nad Damaškem. Hle, Damašek přestane být městem. Damašek ještě nikdy nepřestal být městem. Damašek je nejstarší obývané město na zemi. V celém světě. Ale zde je řečeno, že Damašek přestane být městem. Takže toto je ještě nenaplněné proroctví. Toto je proroctví, které teprve dojde svého naplnění. Bude z něj pouhá hromada trosek. Jeho města budou navěky opuštěná, stanou se útočištěm pro stáda a nebude kdo by je odehnal. Efraim přijde o svoji pevnost, Damašek přestane být královstvím a pozůstatek Aramu dopadne jako sláva Izraelců, tak praví Hospodin zástupů. Víte, protože Bůh řekl, že takto se to stane, tak přesně se to stane. A je úplně jedno, co si kdo říká, co si kdo myslí. Pokud Bůh řekl, že Damašek bude zničený, tak tady vidíme, že jasně se to stane. Damašek bude nejspíše zničen, já věřím, atomovým výbuchem, který bude zahájený útokem Izraele. My čteme v Izajáši 17. kapitole ve verši 9. V ten den budou jejich mocná města opuštěna, jako když Hivejci a Emorejci utekli před syny Izraele, všude samá pustina. Takže zde je jasně ukázáno, Bible nám jasně ukazuje, že ke zničení Damašku dojde skrze Izrael. To bude útok, který povede izraelská armáda, nejspíše izraelské letectvo, které zaútočí atomovým arzenálem proti Sýrii. Izajáš 17.14 říká dále, s večerem přicházejí náhlé hrůzy, než se však rozední, už jsou pryč. Takže k tomu útoku, k tomu zničení, k tomu výbuchu dojde během jednoho večera. Takový je úděl těch, kdo nás plení, takový osud těch, kdo nás drancují. Takže ti útočníci budou zničeni. Ta síla nepřítele bude odražena. Zničení Damašku, nejstaršího obydleného města na světě,
se stane v jednom okamžiku, jak nám tady Boží slovo jasně ukazuje. Víte, po tomto bude arabský svět v totálním zemětřesení. Arabští vůdcové budou volat po pomstě, ale ve stejný okamžik se budou bát a budou si říkat, jsme další na řadě, my v Libanonu, jsme další na řadě, my v Jordánsku nebo v Egyptě. Izajáš 17, verše 4 a 6. V ten den Jákobova sláva uvadne a jeho vypasené tělo vyhubne. Bude to jako když se o žni sklízí obilí, když se schromažďují klasy v náručí. Bude to jako když se sbírají klasy v údolí Refaim. Zbudou z něj pouhé paběrky, jako když se češou olivy. Dvě, tři olivky na vrchu koruny, 4, 5 se jich urodí na větvích, tak praví Bůh izraelský. Takže my, když pokračujeme v té četbě, to Izajáše, tak zde vidíme, že Izrael v tomto všem také zažije velkou ztrátu. A to bude nejspíš právě důvod toho, že Izraeli pak nezbude nic jiného, než jednat radikálně. Věděli jste to, že Izrael má takzvaný plán Samson, že kdyby Izraelci byli přemoženi sílou nepřítele, tak jsou ochotni spustit plán Samson. Víte, Samson, když byl zajatý filištinskými a on už věděl, že nebude pro ně záchrana, tak požádal Boha o to, aby v ten poslední okamžik své smrti mohl s sebou vzít i své nepřátele. A Bůh toto skutečně udělal a Izraelci podle toho pojmenovali plán, ve kterém oni mají připravené rakety atomové, které by vypustili na různá muslimská arabská města. Oni mají nukleární rakety namířené na Teherán, Riad, Saudské Arábii, na Meku, na Káhiru, na Damašek. A pokud by byli přemoženi silou nepřítele, tak jsou ochotní tyto rakety použít a zničit nepřítele tou nukleární silou. A my vidíme, že v té válce s Žalmou 83 Izrael zažije obrovské ztráty a oni budou doslova donuceni k těm nejradikálnějším rozhodnutím. V tento okamžik si národy kolem Izraele řeknou, pojďme nyní a zautočme na Izrael a v tomto momentu dojde k plnému naplnění Žalmu 83. Takže ta chronologie událostí, jak já tomu věřím, a zde zdůrazňuji, jak já tomu věřím, jak já to vidím, bude taková. Já věřím, že dojde k začátku naplnění proroctví z Žalmu 83, zároveň v tom všem dojde k naplňování proroctví z Jeremiáše 49, Izajáše 17, a to vše skončí vyvrcholením izraelsko-arabského konfliktu skrze tu konečnou fázi proroctví ze Žalmu 83. Víte, co je zajímavé? Je zajímavé to, že Izrael měl minulý rok obrovské vojenské cvičení. Někdo doslova říká, že to bylo největší vojenské cvičení v historii Izraele a oni toto cvičení nazvali ohnivé vozy. Ohnivé vozy. Během tohoto cvičení Izraelců, kterého se účastnilo i letectvo USA, nacvičovali bombardování cílů v Íránu, konkrétně v tom Elamu, o kterém jsme mluvili. Izraelci dokonce vyčlenili ve svém rozpočtu 5 miliard dolarů na to, aby se připravili na budoucí přicházející válku s Íránem. Součástí tohoto plánu cvičení ohnivé vozy byla také následná ochrana izraelských hranic po útoku na Irán. Oni očekávají po tomto útoku na Irán okamžitě, že ti nepřátelé kolem nich na ně zaútočí. Víte, Izraelci si zvolili premiérem znovu Benjamina Netanyahu a ten jako svůj hlavní volební program v zahraniční politice řekl, že má zničení iránského atomového programu a iránské vojenské hrozby. Takže pro Netanyahua v té zahraniční politice priorita číslo jedna je útok na Irán. On se takto dostal do svého premiérského úřadu, že slíbil útok na Irán, že zastaví Irán. Další část cvičení ohnivé vozy
spočívalo v tom, že se Izrael připravoval na velké ztráty na obyvatelstvu po té odvetné akci Iránu a jejich proxy armád, které přijdou po tom úderu na Irán. Víte, mnoho lidí věří, že v roce 1948 ve válce o nezávislost Izraele došlo k naplnění proroctví ze Žalmu 83. A tím důvodem je, že jsou vyjmenovány národy, které jsou vidět v Žalmu 83, jako je Libanon, Syrie, Jordánsko, Irák, Egypt, Saudská Arábie a i ti zmínění Palestinci. Těmto zemím se říká vnitřní kruh zemí nebo také kruh ohně, a to jsou bezprostředně sousedící země s Izraelem a zároveň jsou to i ty různé teroristické skupiny, které jsou v sousedství Izraele. Žádná z těchto zemí ale není později vidět v proroctví z Ezechiele 38-39 v koalici zemí, které vyjdou proti Izraeli. To je zajímavé, že? Víte, země z proroctví Ezechiele 38-39 jsou takzvané země vnějšího kruhu nepřátel Izraele. A to jsou Rusko, Irán, Turecko, Libie a Súdán. To, že již země z vnitřního kruhu nefigurují v pozdější válce z Ezechiele 38-39, podle mě jasně ukazuje to, že již s nimi bylo jednáno, a já věřím, že s nimi právě bylo a pro nás ještě bude jednáno právě v naplnění toho proroctví z Žalmu 83, o kterém zde mluvíme. Arabské země kolem Izraele i v těchto dnech představují pro Izrael velkou hrozbu. A s nimi bude jednáno právě v Žalmu 83 a poté v Ezechieli 38-39 oni tyto země již nebudou figurovat. V tomto proroctví oni již nefigurují. Podívejme se nyní na další proroctví, která se točí kolem proroctví ze Žalmu 83 a já věřím, že i tato proroctví ještě musí dojít svého naplnění. Zachariáš 12, verš 2. Hle, učiním Jeruzalém číší, po níž se zapotácejí všechny národy v okolí. Všimněte si, že je zde řečeno národy v okolí. To jsou ty sousední národy, to je ten vnitřní kruh, o kterém mluvím. Jeruzalém totiž bude obléhán stejně tak i Juda. Takže ty národy v okolí, ten vnitřní kruh, to jsou ty národy, které přijdou proti Izraeli. To, co věřím, přichází teď v tomto čase. To, co věřím, čeho jsme svědky, je to, že země vnitřního kruhu se pokusí naposledy zaútočit na Izrael a pokusí se zmocnit Jeruzaléma. To přichází právě teď. Toho jsme svědky právě teď. Víte, že Jordánsko nyní kontroluje chrámovou horu v Jeruzalému? Jestřáby v izraelské vládě se nechali slyšet, že jsou připraveni vyzvat a změnit takzvané status quo na chrámové hoře. A to samozřejmě způsobí obrovský hněv právě v sousedním Jordánsku a mezi Palestinci. Polovina obyvatel Jordánska jsou právě Palestinci, ze kterých polovina z nich žije v utečeneckých táborech. Zachariáš poté pokračuje, Zachariáš 12.3. V onen den učiním Jeruzalém přetěžkým balvanem pro všechny národy. Všichni, kdo se budou snažit vzepřít, se těžce poraní. Proti Jeruzalému se totiž shromáždí všechny světové národy. Víte, Jordánsko a Izrael mají mezi sebou velmi křehkou mírovou smlouvu. A já věřím, že pokud se změní status quo na chrámové hoře v Jeruzalémě, tak bude Jordánsko a Izrael v konfliktu. Oni budou v konfliktu. Víte, v budoucnu Židé postaví svůj třetí chrám, ve kterém později během velkého soužení usedne antikrist, aby se zde prohlásil za Boha. Takže chrámová hora je velmi důležité místo, je to nejdůležitější místo v tomto světě fyzicky. Je to místo, kde Bůh se rozhodl, že bude přebývat a on tam přebýval v chrámu, Boží přítomnost tam přebývala. Jeremiáš 49, verš 2 říká, hle, přicházejí dny, praví Hospodin, kdy proti rabě Amonců, což jsou Jordánci, zakřičím do bitvy.
Zbude z ní jen hromada sutin, její vesnice budou spáleny a Izrael vyžene ty, kdo jej vyháněli, praví Hospodin. Takže jednoho dne bude válka s Jordánskem, Jordánsko bude zničeno a Izrael je opanuje Jordánsko. To je to, co říká Boží slovo. Takže když si teďka složíme dohromady tu prorockou mozaiku, všechny ty kamenky z té prorocké mozaiky, co zde vidíme? Najednou se nám zde ukazuje obrázek toho, kdy to vypadá tak, že po zničení Damašku se Izraelci zmocní i hlavního města Jordánska Amánu a Jordánsko bude pravděpodobně z toho, co zde vidím, poraženo a zničeno a bude zničeno stejně jako Damašek předtím. Pojďte se mnou do Sofoniáše 2. kapitoly a budeme se číst od verše 8 do verše 9. Slyšel jsem Moábovi, což je střední Jordánsko, nadávky i urážky syny Amonových, to je severní Jordánsko, že oni nadávali, to byly nadávky proti Bohu a proti Božímu lidu, kterými častují můj lid a roztahují se na jeho území. Roztahují se Moábci a Amonci na území Božího lidu a častují Boží lid nadávkami. Útočí verbálně na Boží lid, vysmívají se mu, uráží ho. Proto, jakože jsem živ, praví Hospodin zástupů, Bůh Izraele, Moab dopadne jako Sodoma, Amonovi synové jako Gomora. Toto je proroctví toho budoucího soudu nad Jordánskem, který přichází. Hájemství kopřiv a solných jam, věčná pustina. Pozůstatek mého lidu je vyrabuje, zbytek mého národa se zmocní jejich země. Takže zde máme prorocký obrázek, já věřím toho, že v té válce, která vypukne mezi Izraelem a Jordánskem, dojde k tomu, že Izrael pravděpodobně zabere celé Jordánsko. Víte, Izrael má tu historii, má v těch svých dějinách, protože vždy, když bojovali se svými nepřáteli, poté také okupovali jejich území. Takže Izrael anexuje Jordánsko a tím se také podle tohoto božího slova, které zde čteme, zmocní svého dědictví, zmocní se své země. Josué také, když dobýval, anexoval různá území. On to dělal před 3300 lety v zemi Kanán, když do ní přišel. David a Šalomoun to udělali před 3000 lety. A Izrael to udělal ve válce v roce 1967 a Izrael to znovu udělá. Izrael si vezme své dědictví, zvýší si obranu hranic a celkově ve válkách, které přijdou, zabere území. Víte, když různé země jsou ve válce jedna proti druhé, tak ta vítězná země vždycky zabere území pro sebe. A to se stane i v této budoucí přicházející válce. Izrael zabere to území Jordánska. Takže já věřím, že všichni, kdo posloucháte toto slovo, si můžete sami pro sebe udělat obrázek o tom, co je před Izraelem a před ostatními národy, které obklopují Izrael. My si můžeme dělat obrázek o tom, co je před námi. Toto je prorocký obrázek toho Blízkého východu. Já věřím, že válka ze Žalmu 83 se stane ještě před velkým soužením. Věřím, že jsme již svědky toho, jak se vše pohybuje směrem k naplnění tohoto proroctví. A dovolte mi, abych zde nyní zmínil Antikrista, toho posledního světového vládce, toho globálního vůdce, který se ve vzpouře postaví proti Bohu. Co se týká Antikrista, já věřím, že ten se ukáže na scéně po naplnění proroctví ze Žalmu 83 a po naplnění z proroctví z Ezechiele 38-39. Věřím, že obě tyto války z Žalmu 83 a z Ezechiele 38-39 se stanou před vytržením církve a před velkým soužením. Žalm 83 nám ukazuje, že to bude vítězství izraelské armády, ale Ezechiel 38-39 nám ukazuje, že to bude vítězství samotného Boha. Takže Žalm 83 nám ukazuje,
že izraelská armáda dosáhne velkého vítězství. Ale Ezechiel 38, 39 nám ukazuje, že to vítězství, kterou bude dosaženo, že to bude vítězství samotného Boha. Takže v těchto dvou válkách je rozdíl v tom, že v té první válce vyhraje izraelská armáda, kterou Bůh nadpřirozeně uschopní, aby zvítězila. A v té druhé válce tak Bůh sám zasáhne. Ve scénáři války z Žalmu 83 je Izrael obehnán hradbami, ale ve válce z Ezechiele 38-39 už Izrael hradby kolem svého území nemá. V Ezechieli 38-39 Bůh sám zastaví armády nepřátel Izraele. Bůh sám si za to vezme slávu. A svět uzná po této válce z Ezechiele 38-39, že to byl Bůh Židů, Bůh Izraelců, kdo je ochránil, ale toto poznání nepovede ke spáse národů a nepovede dokonce ani ke spáse Izraele. Ani v tomto okamžiku se nestane to, že by se Izrael ještě obrátil k Pánu Ježíši, jako ke svému mesiáši. Ale já věřím, že co se zde stane, bude to, že Bůh dá Izraeli ještě jednou před příchodem Antikrista šanci k tomu, aby mu zůstali Bohu Bible, izraelskému Bohu věrní, skrze ty abrahamovské smlouvy, které s Izraelem Bůh učinil. Ve válce s Ezechiele již nebude církev. Ta již bude vytržena v nebi. To je to, čemu já věřím. My vidíme třikrát v Ezechieli 38:39, že Bůh nazývá Izrael svým lidem. Bůh již nemluví o církvi jako o svém lidu, Bůh mluví o Izraeli jako o svém lidu. Takže zde v tomto proroctví z Ezechiele 38:39 již není nikde místo pro církev. Tyto války z Žalmu 83 z Ezechiele 38:39 nebudou bojovány ve velkém soužení. Takže podle toho si můžeme udělat obrázek, v jakém časovém období se nyní v tento okamžik nacházíme. Když si rozdělíte velké soužení do dvou období, tak v tom prvním období, těch 3,5 letech, bude Izrael zažívat pokoj a mír zajištěný antikristem. Izrael bude vlákán do falešné mírové smlouvy samotným antikristem. Izrael učiní smlouvu se smrtí. V tomto období nebude Izrael bojovat s Araby, ale bude žít v pokoji a také v tomto období Židé vybudují svůj třetí chrám. V tomto chrámu budou obětovat. Poté, v té druhé polovině velkého soužení, se antikrist posadí v chrámu a prohlásí se za Boha. Daniel 9:27. On potvrdí smlouvu s mnohými v týdnu posledním, až pak ten týden dojde do půly, obětem i darům konec učiní. Otřesná ohavnost se v chrámě objeví, než ničitele zachvátí konec mu určený. Otřesná ohavnost v chrámu, to je právě příchod Antikrista, aby se posadil v chrámu na trůn a prohlásil se za Boha celého světa. Ježíš také o tom mluví v Matouši 24 od verše 15 do verše 19. Až uvidíte na svatém místě stát otřesnou ohavnost, o níž mluvil prorok Daniel, kdo čte rozuměj, tehdy a ti, kdo jsou v Judsku, utečou do hor, kdo bude na střeše, ať nesestupuje, aby si z domu něco vzal, a kdo na poli, ať se nevrací zpátky ani pro plášť. Běda bude v těch dnech těhotným a kojícím. Že pán Ježíš zde mluví také o té otřesné ohavnosti a on cituje proroka Daniele a on říká, že Antikrist usedne v chrámu, tak všichni ti, kdo jsou v Judsku, utečou do hor. A to ta druhá část toho velkého soužení, ve které Židé budou na útěku před Antikristem, takže v té první části velkého soužení oni si užívají relativního pokoje, i když to je ten falešný pokoj, a v té druhé části jsou na útěku. Zde nejsou vidět žádné velké války s ostatními národy. Všechny velké války izraelské armády se budou dít před velkým soužením. A já věřím tomu, že my jsme dnes v našich dnech svědky toho, že vstupujeme do naplňování těchto proroctví z Bible, jako je to proroctví z Žalmu 83, kdy vstupujeme do období těchto velkých válek. Takže proto je takové zemětřesení
v Izraeli právě teď. Proto všechny ty proiránské šítské milice směřují proti Izraeli do bitvy. Proto vidíme, že všichni teroristé světa volají po zničení Izraele. My jsme svědky toho, kdy Izrael vstupuje do těchto bitev a válek, které vyústí vytržením církve do nebe, velkým soužením a po velkém soužení druhým příchodem Pána Ježíše Krista do Jeruzaléma, aby se zde ujal vlády nad národy. My jsme přišli na konec věku pohanů. My jsme přišli do konce věku lidstva, tak jak ho známe. Již brzy se přestane odpočítávat čas, tak jak ho nyní odpočítáváme. Bůh vše zastaví a druhým příchodem Pána Ježíše na Oliveckou horu Bůh začne milénium, tisíciletou říši, ve které bude vládnout Pán Ježíš Kristus z Jeruzaléma. Takže my potřebujeme vidět to, co se opravdu děje v tomto čase. A pouze ti, kteří znají Bibli, pouze ti, kteří rozumí biblickým proroctvím, jsou schopni se orientovat v tomto všem. Víte, mnozí lidé nerozumí, tápají a jsou ve zmatku, ale Boží slovo nám jasně ukazuje, co se děje, co se bude dít, proč se to děje a jak to všechno skončí. A Bůh nám dal do našich rukou pravdu, Bůh nám dal pravdu o budoucnosti a je potřeba, aby jsme ji sdíleli s těmi, kteří jsou kolem nás. Času je již málo, čas se nachýlil. Teď již není čas na to hrát si na křesťana. Teď již není čas na to hrát si s Bohem. Není čas na to vysmívat se Bohu. Není čas na to vysmívat se Božímu slovu. A já bych chtěl přinést varování vám všem, kteří jste se nepřestali vysmívat živému Bohu, kteří říkáte, že Boha není. Víte, Boží slovo jasně říká, že blázen, šílenec ve svém srdci říká, že Boha není. A vy všichni již velmi brzy poznáte, že Bůh Izraele je ten pravý živý Bůh a přestanete se vysmívat tomuto Bohu. A my, kteří milujeme Pána Ježíše Krista, který jsme ho vyznali jako svého mesiáše a spasitele, my očekáváme na jeho příchod. My, když vidíme, že všechna tato proroctví se naplňují přímo před našima očima, my pozdvihujeme své oči směrem k nebi a my voláme Maranata, Pane, přijď. My očekáváme Pánův příchod. A my tady nesedíme ve strachu, nesedíme zde v depresi, nesedíme zde v nějakém zmatku a v chaosu, a nesedíme zde ani ovlivněni nějakými falešnými proroctvími. Víte, dnes je mnoho falešných proroků, kteří přichází a dávají různá falešná proroctví, ale málo kdo vám opravdu řekne pravdu tak, jak to je. Víte, lidé, když slyší o těch různých zprávách, o těch děsivých věcech, které se staly v Izraeli, kdy ti bojovníci Hamasu úplně brutálním způsobem zabíjeli civilisty, tak lidé ani to nechtějí slyšet. Zavírají si uši. A bojí se toho, co se tam děje. Nechtějí ty zprávy číst. A raději naplňují svoji mysl falešnými proroctvími. Falešných proroků, kteří jim dávají falešnou naději. Realita je taková, že nyní v tomto světě to všechno půjde z kopce. My vidíme, že ekonomika zažije obrovský krach. My vidíme, že globalisté se snaží zničit tento svět, kdy bojují proti populaci tohoto světa různými prostředky. Zatím vším stojí síla nepřítele, zatím vším stojí Satan, který se snaží zničit co největší množství lidí. A zde po tomto světě pořád běhají lidé, kteří si žijí své malé živůtky. Víc je zajímá to, že jejich soused parkuje na jejich parkovišti a řeší hlouposti. Přátelé, přestaňte řešit hlouposti. Probuďte se. Bůh nyní zatřásá celým tímto světem. Bůh nyní zatřásá i vaším životem. Je potřeba, abyste se probudili, abyste přestali řešit hlouposti. A podívejte se, co se děje. Pán Ježíš Kristus přichází. Všechna biblická proroctví se naplňují právě teď. A my nemůžeme si tady zůstat stát
někde na svém písečku a bránit si to své malé teritorium. Je na čase, aby jsme povstali a začali ještě více kázat evangelium. Takže moje pozbuzení pro vás je, sdílejte evangelium s lidmi kolem vás. Lidé jsou hladoví. Dnes ráno já jsem mluvil s dvoumi lidmi o Pánu Ježíši, sdílel jsem evangelium s nimi. Oni byli hladoví. Oni začali mluvit o Pánu Ježíši z ničeho nic a měli spoustu otázek a já jsem jim mohl říct jasné evangelium. Víte, lidé jsou hladoví všude kolem nás a my máme odpověď na jejich otázky, protože máme v rukou Boží slovo a víte, nevěřící neví vůbec nic. Oni žijí jenom pro ty hloupé věci, jako ta autíčka na těch čtyřech kolech, ty plechovky, které dostanou z bodu A do bodu B. Žijou pro ty své budovy, domy někde na kopci a neuvědomují si to, co se opravdu děje. A je na čase, aby se probudili. Přestaňte žít pro materialismus, přestaňte žít pro ty věci tohoto světa. A vydejte se plně Pánu Ježíši, hledejte Pána Ježíše, dokud se dá ještě nalézt. Teď ještě jsme v čase milosti, ale čas milosti se nenávratně blíží ke svému konci a přijde čas Božího hněvu, kdy Boží hněv bude vylitý na tento svět. A to, čeho jsme svědky v Izraeli, který nám všem jsou ty Boží prorocké hodiny, by mělo být velkým varováním pro nás všechny. Přátelé, Boží slovo je živé, Boží slovo je mocné a Boží slovo dojde ke svému naplnění. Ne slovo člověka. Je úplně jedno, že někdo se vysmívá Bibli, že někdo se vám vysmívá, že se vám smějou za vaši víru. Jednoho dne oni poznají. Jednoho dne oni si budou ještě rádi přeposílat různá kázání na téma posledních časů. Jednoho dne oni budou litovat, že se smáli, protože poznají pravdu. Bible říká, že jednoho dne každé koleno poklekne před Ježíšem Kristem a každý jazyk jednoho dne vyzná, že on je pán. A víte, já to klidně teď směle vyznám v mém životě, že Ježíš Kristus je pán, že Ježíš Kristus je můj mesiáš a já se za ní nestydím a já se nestydím za evangelium. Já věřím v Pána Ježíše Krista. Já věřím v to, že on je můj mesiáš. Ať to slyší celý svět. Ať to ví celý svět. A je mi jedno, jestli si o mě, vy, kteří tomu nevěříte, myslíte, že jsem blázen. Ano, já jsem blázen pro Pána Ježíše Krista. Otázka je, komu děláte blázna vy? Komu děláte blázna vy? Satanovi? Nepříteli duší? Takže je na čase probudit se. Boží slovo je naplňované přímo před našima očima. Přátelé, buďte mocně požehnaní a já se modlím za to, abyste zasáhli co nejvíce duší ve svém okolí pro evangelium. Pan Ježíš Kristus přichází. Maranata, pane, přijď.